Chcete jíst zdravěji, ale nemáte čas stát celé hodiny v kuchyni? Na kontaktním grilu je všude samý tuk. Chcete si konečně udělat lahodný, ale nízkokalorický oběd? A to rychle? Od dnešního dne už to není žádný problém, protože je tady Livington Flip Switch, skvělý víceúčelový grill od Mediashopu. Napeňte Flip Switch svými oblíbenými ingrediencemi a za několik okamžiků si můžete dát nebeskou křupavou pizzu, sníst křehkou špenátovou omeletu nebo servírovat nejlepší paniny s rajčaty a mozzarellou. Udělejte si zdravý a samozřejmě lahodný oběd bez tuku. Kreativita nezná hranic. Kolikrát už jste připálili večeři? Díky automatickému termostatu se vám v Livington Flip Switchi nic nepřipálí. Udělá perfektní volské oko během několika minut. Je to věčnost, dokud se trouba zahřeje. Zapomeňte na to, s Flip Switch můžete připravit ty nejjemnější belgické wafle v rekordním čase. Na jejich chuť nikdy nezapomenete. Livington Flip Switch je perfektní, pokud si musíte pospíšit. Ať už vaříte pro jednu nebo dvě osoby, celou rodinu nebo na večírek. Je ideální pro každou situaci. A vejde se do všech polic a kuchyňských šuplíků. Ať už doma nebo při kempování, Flip Switch rychle připraví jídlo, které je navíc vynikající. Čím je Livington Flip Switch tak výjimečný? Díky dvěma 800W topným tělesům, které jídlo rovnoměrně smaží z hora a také z dola. Takže každé jídlo bude jedna báseň. Stejně jako díky automatickému termostatu, Flip Switch se vypne, když dosáhne žádanou teplotu a znovu se zapne, když teplota poklesne. Tak to každé jídlo bude perfektní.